Kapitola 0 až 20a, strana 1. Podíváme se na první cvičení. Přečteme si zadání. Prohlížej a napiš. Prohlédnu si světle zelené a tmavě zelené kuličky a spočítám je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Světle zelených je 10. A přidám jednu 11, a další 12, 13, 14, 15. Tam jsem se naučil počítat v minulé kapitole. A když k tomu ještě jednu přidám, dostanu 16. 16, 1, 6. 16. Přidáme ještě jednu kuličku, 17. 1, sedmička, sednáct, přidám ještě jednu kuličku, osmnáct, jednička, jsem zvědavý, jak se mně podaří tu osmičku obtáhnout, jo, jde to, paráda, budeme pokračovat dál, osmnáct, ještě jedno, osmnáct, přidám ještě jednu kuličku, devatenáct, jednička, devítka, devatenáct a přidám ještě jednu kuličku a dostávám dvacet. Dvojka, nula, dvacet, to je deset světle zelených kuliček a ještě deset tmavě zelených kuliček. Podívám se ještě na hodiny. Prohlédnu si ciferník, trochu si to zvětším. Tak. No, a tady koukám, že se nám trošku vloudil šotek. U dvanáctky, kam míří velká ručička, nám chybí dvojka. A tady, co je jednička, nám chybí u třináctky trojka, protože velká ručička za den oběhne dvakrát celé kolo. Takže když doběhne k 12, pokračuje dál na jedničku, ale odpoledne je to znamená 13 hodin, 14 hodin, 15 hodin, 16 hodin, 16.00. 16 hodin nám ukazuje i ten digitální budík, až jsou to vlastně 4 hodiny odpoledne. Digitální budík nám zde ukazuje 17.00. 17 hodin což je vlastně 5 hodin odpoledne. Podíváme se na digitální budík. Tady 18.00, 17, 18, 18 je vlastně 6 hodin odpoledne. 19, to je vlastně 7 hodin odpoledne a 20, to je 8 hodin vlastně už večer. Představili jsme si celou stránku Jedna představili jsme si číslo 16, 17, 18, 19, 20 a podívali jsme se, jak vypadá 16, 17, 18, 19 a 20 hodin na ručičkových hodinách.